Při dětské koledě Tříkrálové sbírky roku 2024 pršelo malým králům štěstí. Ani deštivé počasí je však neodradilo od toho, aby vyšli do ulic a dům od domu vyprošovali příspěvky pro lidi v nouzi, o které pečuje oblastní charita Břeclav. Ochotu a námahu těchto koledníků odmění radostí, že mohou užitečně pomáhat církvi v její službě lidem. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Počasí letos nevypadá moc dobře. Na ten den jsme se rozhodli vyslat největší počet koledníků, ale jsme moc rádi, že přesto přišli, tak věříme, že to neschvátí nějak zdravotně a že to všechno zvládnou. A zvládli. Několik skupinek si rozdělilo ulice ve městě a jak už bývá zvykem, většinou se setkali s kladným přijetím. Koledování však v Hustopečích bude probíhat ještě celý příští týden. Tak dospělí, kteří jsou ochotní, tak už sami mají své schody po svých domech a ulicích, které si vyberou a jsme moc rádi za jejich pomoc, za tyto koledníky. Sbírku pořádá už 24 let pomáhající organizace Charita Česká republika a výtěžek z Hustopečí poputuje do Břeclavy. Mezi záměry využití pro letošní rok patří rozvoj domácí hospicové péče, podpora dobrovolnického centra a charitní záchranné sítě nebo podpora farních charit, třeba té v Hustopečích, která také pomáhá potřebným. Králové, jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinšujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Sobotní koleda byla pro malé koledníčky díky deštivému počasí velmi vyčerpávající, proto na ně v podvečer čekala zasloužená odměna. Tak až se vrátí, tak pro ně bude navařený teplý čaj a také bude pro ně připravena teplá pizza.